Všude kolem spousta balónků, ale na pouti nejsme. Přesto je tu velký důvod k oslavě. Je den otevřených dveří nové budovy základní školy. Veřejnost má poprvé v tento horký den možnost prohlédnout si novou stavbu i zevnitř, jen den předtím, než začne sloužit k účelu, pro který byla postavena. To je uspokojení nutnosti. Já, když jsem ve Kbelích se narodil, respektive v Pravě se narodil, ve Kbelích celý život žiju a spoustu mých spolužáků prostě odsaď odešlo. Nebylo kam se ubytovat, nebylo, prostě jejich děti neměli kam jít, třeba do školy nebo tak. A zůstali jsme z celý třídy tady asi dva nebo tři a dneska nám Kbeláci přibývají, takže my jsme velice, velice šťastní a budeme tady velkou podporu té rodinné politiky a škola byla úplně prioritou. Prohlídky probíhaly vždy v celou hodinu po celý den. Návštěvníci se postupně podívali třeba i do šaten, jídelny s varnou a prošli si také všechna čtyři podlaží nové budovy. Mezi návštěvníky bylo mnoho rodičů, jejichž děti budou do nové budovy nastupovat jako prvňáčci. Ty samozřejmě nejvíc zajímaly třídy, které už v tu dobu byly vyzdobené a připravené na školní rok. Můj osobní pocit je za prvý velký horko, za druhý neskývám, že jsem nadšený, zvláště z toho, kolik přišlo lidí a vidím jim na očích, jaký na to mají názor a jestli si toho váží nebo ne. Nejlepším barometrem jsou děti, tak tady bylo skoro víc než dospělých. Jezdí maminky s kočárkama a dokážou tu práci ocenit, takže pořád ještě s pokorou říkám, pro nás je to splnění čtyřletý, jako velice těžký práce, boj o peníze, který není jednoduchý, nakonec se to podařilo všechno složit. Nová školní budova se začala stavět už v roce 2014, i když přípravy, především finanční, probíhaly roky dopředu. Stavba byla dokončena v červnu 2015 a od té doby se už hlavně jen dolaďuje a vybavuje. Nová budova je bezbariérová a pojme skoro 450 žáků. Má přízemí a tři patra. V těch najdeme kromě dalších místností také 16 prostorově velkorysých kmenových učeben. Nakonec prohlídky mohli návštěvníci shlédnout i pětiminutový dokument Kbely TV o stavbě školy od začátku až doteď. Pokud vám unikl, není nic jednoduššího, než si ho pustit na našem webu.